Dobrý večer, tak samozřejmě, když budu hodnotit výsledek utkání, tak pro nás samozřejmě ten výsledek je velmi dobrý. Litvínov naposledy vyhrál nakladně v lednu 2020, takže v lednu 2025 tomu bylo 5 let, co tady Litvínov nevyhrál, takže samozřejmě za to jsme extrémně rádi, že jsme trošku nabodali historii. Na druhou stranu k tomu utkání, myslím si, že jsme měli dobrý vstup do zápasu, my jsme se na to připravovali, měli jsme solidní vstup do zápasu, nicméně pak nás trošku přibrzdilo naše oslabení a inkasovaná branka. A nevím, jestli to tak je, nebo není, to už se stejně nikdo nedozví, nám asi pomohlo to, že se první třetina nedohrála. A možná zavčasu a vrátili jsme se z kabiny trošku jiný a musím říct, že samozřejmě dneska jak Matěj Tomek, tak celý tým v čele s faktorem David a Ondra Kaše dneska zařídili to, že se dneska odvážíme 3 body. Ale musím říct, že i celý tým, jako velmi si vážím toho, jak hráči pak i ty nejzkušenější v tom týmu blokovali střely v závěrečný powerplay soupeře, ale to zkrátka tomu patří. Já si můžu jenom souhlasit, ten začátek od nás nebyl dobrý, řeknu prvních 5 minut, ale pak si myslím, že jsme ten zápas měli ve své moci, vedli jsme 2-0. A jak říkal Karel, že na druhou třetinu přišlo jiné mužstvo z litvínovské kabiny, tak bohužel přišlo i jiné mužstvo z naší kabiny. My jsme vypadli absolutně z role, nedodržovali jsme vůbec nic, co bychom chtěli hrát a ve druhé třetině jsme ten zápas ztratili.